Já děkuji našemu dnešnímu ESRI keynote řečníkovi za nastartování téhle technologické sekce. Mé jméno je Radek Kutlvašer a dnes vás tedy budu provádět následujícím blokem technologických ukázek. Připravili jsme si toho pro vás opravdu hodně. Jak asi víte, ARGUS není jenom jeden produkt, je to integrovaný systém mnoha produktů, řešení, nadstaveb, drobných jednoúčelových aplikací, webových řešení, ale samozřejmě i vývojářských produktů. Aby se nám toho sem ale vešlo co nejvíc, tak jsme i letos nakonec zvolili formu takových opravdu krátkých ukázek. Jejich cílem je ukázat prostě všechno, co je v ARGUSu možné, nebo co nejvíc z toho, co je možné. Možná vám nevysvětlíme dneska, teď, tady, jak se ty věci dělají, ale chtěli bychom vám ukázat, co s ARGUSem je možné dokázat. A pokud vám z toho cokoliv nebude takhle během toho dneška na první pohled jasné, určitě nás vyhledejte, ptejte se nás, stavte se na stánku technické podpory, stavte se na registraci, nechte si toho dotyčného třeba zavolat, vyhledat a určitě já i moji kolegové budeme moc rádi, když vám to, s čím jsme si dali poměrně velkou práci, budeme moci podrobně vysvětlit. Dneska začneme nicméně desktopovými produkty. Ostatně desktop, především ARGUS Pro, je asi bych řekl nejrozšířenější produkt z portfolia ESRI řešení. Slouží samozřejmě k výrobě, k přípravě, zpracování dat a pochopitelně i k jejich analýze. Někteří z vás se včera zúčastnili předkonferenčního semináře, který i letos jsme tomuto tématu věnovali. ARGUS Pro je pravidelně aktualizován, zpravidla dvakrát do roka. Jeho aktuální verze je verze, nese číslo 3.2. A ti z vás, kteří nějak registrují číslování aktuálních verzí produktů, možná nyní zbystřili, protože já bych mohl říct, že ESRI právě na počest dnešní konference v České republice vydala právě dnes novou verzi ARGUS Pro, ale to bych vás trošku tahal za nos, není tomu tak. Nicméně je pravda, že skutečně od dnešního rána je tato nová verze k dispozici. Pro ty největší fanoušky z vás bych asi doporučil zítra, buď to v 6 nebo v 8 hodin večer, výjimečně vynechat seriál Vyprávěj, který jste bez tak všichni už viděli několikrát, a přeladit na hodinový online seminář Co je nového v ARGUS Pro, a což by ostatně mohla být takové pro vás takové hezké zakončení té letošní konference. Z toho, co se odehrálo za poslední rok, stojí za zmínku například řada vylepšení ve výkresech, layoutech, práce rozšířila se nebo zkvalitnila se práce s grafovou databází. My jsme měli čestí loni tady maličko představit, letos se tohoto tématu taky trošičku dotkneme. Přibyly novinky v oblasti symboliky, například měřítková závislost velikosti popisků. My jsme měli podobnou funkcionalitu, měřítkovou závislost s ohledem na prvky, na symboliku prvků, tentokrát se to týká i popisku. Nastavení pořadí vykreslování prvků v rámci jedné vrstvy, v rámci jedné feature class a mnoho, mnoho dalšího. Nicméně významnou novinkou, kterou si i dnes ukážeme, je celá skupina produktů, která nese název Reality Mapping. V ARGUS Pro to je nadstavba, která se jmenuje ARGUS Reality. Je to trošku možná v tom českém jazyce matoucí, skutečně se nejedná o produkt určený k nákupu a prodeji realit, i když nakonec i tam by se asi
tam by se našlo pro tento produkt uplatnění. Nicméně název reality zde odkazuje na vytváření a zobrazování reality v podobě nějakých 3D modelů území, a to jak z leteckého nebo z dronového snímkování. Tak, ale dost povídání, pojďme si nyní už prostřednictvím ukázek mých kolegů na některé funkce a nástroje podívat už skutečně v živých ukázkách. A začneme ukázkou ArcGIS Pro, kterou vám představí mý kolegové David Novák a Cyril Dinka. A bude to taková možná trošku ochutnávka toho, na co se někteří z vás můžou přijít podívat zítra na technologický workshop. Tak, kluci, prosím. Děkuji, Radku. Děkuji. A nyní bychom vám rádi s kolegou Cyrilem Dinkou z technické podpory řekli nějaké novinky či vychytávky, na které se můžete těšit zítra v 13.20 zde v tomto sále na workshopu Typy triky ArcGIS Pro. Začneme rovnou s ukázkou částečnou a zde můžete vidět novinku, nemusí to tak působit, ale jedná se o nový typ vrstvy, katalogové vrstvy, která přibyla jako typ vrstvy pro přidání do databáze. A zítra si ukážeme, jak ji můžeme lépe využít a jaké výhody nám přináší při zobrazování velkého množství dat z různých zdrojů. Nejsou to jenom data rastrová, vektorová, ale mohou to být také služby z ArcGIS Online anebo VMS služby z jiných zdrojů. Tyto katalogové vrstvy tak můžete chápat jako, když si prolistováváte nějaký katalog s odkazy na skutečné věci, tedy nejedná se o vrstvy, které by skutečně jste mohli nějakým způsobem ovládat či řídit, ale pouze zobrazujete jejich rozsah, to jsou ty černé rámečky a jejich konkrétní zobrazení v nějakém území, které vás zajímá. Tedy máte snadno velmi rychle přehled s dynamickým filtrováním obsahu, co zobrazujete. Vidíte, že se mi to při procházení mapou mění a to je jedna z novinek, na kterou se zítra také zaměřím. Bude tam to ještě víc a k tomu mám druhou ukázku, která bude ve 3Dčku. Není to zatím reality mapping, ale pouze 3D scéna, buď lokální nebo globální. A zítra si ukážeme, jak pracovat s objekty ve 3D scéně, tak abyste je měli vždycky na očích, aby vám nemizeli a abyste si je dokázali nasymbolizovat tak, jak potřebujete a je to pro vás ideální. Tu scénu poté můžete samozřejmě také sdílet na ArcGIS Online, kde k tomu můžete přidat nějaké efekty a sdílet to potom dále svým kolegům či zákazníkům ve formě aplikací a dashboardů či dalších ukázek. Takže na toto a mnoho další se ode mě můžete těšit a nyní předám slovo kolegovi, který vám řekne, na co se můžete těšit u něj. Takže dobrý den, děkuji za slovo. Já jsem si ve své části připravil několik novinek v ArcGIS Pro, které se týkají práce s mapou a symbolikou. Jedná se o novinku, kterou zmiňoval kolega v předchozím prezentaci, pořadí vykreslování prvků podle vybraného atributu. Můžeme tedy změnit pořadí vykreslování prvků ve vlastnostech vrstvy, toto je tedy novinka, a můžeme vybrat libovolné pole a můžeme vybrat i způsob řazení. A my si vybereme třeba podle průměty koruny, protože body jsou symbolizovány podle velikosti a některé symboly nemusí být při tomto zobrazení patrné. Když změníme pořadí, tak vidíme, že nám vylezou třeba menší symboly a takto můžeme pracovat s daty. Další novinka je
přibyla do nástroje rozptýlit překrývající se symboly. Jedná se o geoprocessingový nástroj, který nalezneme v toolboxu kartografie. Zde přibyly dva nové vzory pro rozptýlení prvků. Zase tento nástroj slouží pro lepší vizuální interpretaci bodových dat, kdy se v jednom místě je více prvků. A tak to vypadá výsledek. Když spustíme nástroj, vidíme, že můžeme identifikovat několik bodů. Ještě bych chtěl říci o řídících bodech, které můžeme nově v ArcGIS Pro editovat ručně a dále je využívat k efektům symbolů. Můžeme tím pádem můžeme docílit efektu, kdy budeme chtít vyznačit na jedné na části, třeba ta části tady toho té silnice, když budeme chtít vyznačit uzavírku a nebudeme chtít měnit atributy nebo měnit schéma databáze, tak můžeme s využitím řídicích bodů omezit vykreslení symbolu na jenom určitý úsek a toto nalezneme tedy ve vlastnostech přímo symbolu. Je to u značky tvaru toho efektu potlačit, tento efekt je řízen těmi řídícími body. A jak toto udělat a ještě další věci si teda ukážeme v našem workshopu zítra. Takže děkuji za pozornost a předám slovo kolegyni. Dobrý den. ESRI se čím dál více zabývá zpracováním leteckých snímků a snímků z dronů. Pro tyto potřeby vytvořila celou rodinu produktů ArcGIS Reality. Obsahuje už známé produkty, jako jsou Drone2Map nebo SiteScan. A novinkou letošního roku, kterou letos představila, je software ArcGIS Reality Studio, což je samostatná desktopová aplikace, a ArcGIS Reality for ArcGIS Pro, což je nadstavba, kterou si teď ukážeme. Společně s touto nadstavbou přichází i nová pracovní oblast, která se tedy nazývá Reality Mapping. Tuto oblast si můžeme nějak nazvat. A vybereme si, jaká data budeme používat. Jak jsem říkala, můžeme zpracovávat data letecká anebo z dronu. Ty snímky mohou být kolmé, z nadiru, případně šikmé. Důležité je, aby se snímky překrývaly. Doporučený překryv je alespoň 60/30%. V dalším kroku potom načteme parametry vnější orientace, parametry kamery a načteme samotné snímky. Tyto snímky se nám uloží do mozaikové datové sady. Tady tedy vidíte hranice zájmové oblasti a hranice jednotlivých snímků, a to je tou zelenou barvou. Na liště nástrojů Reality Mapping, která je tady také novinkou, pak máme možnost využít triangulaci, blokové vyrovnání snímků. Můžeme zadat nějaké vlastní vlícovací body nebo importovat vlícovací body. No a po tomto předzpracování už máme možnost generovat celou řadu nejnovějších Reality Mapping produktů. Jedná se o digitální model povrchu, včetně vlastně všech objektů na něm, budovy, stromy a tak dále. Dále se jedná o takzvané true ortofoto, což je tady ortofoto, kde zjednodušeně řečeno všechny vlastně střechy odpovídají patám domů. Takže na tom true ortofotu nenajdete vlastně žádné boční fasády. To se výborně hodí třeba pro mapování katastru nebo detekci změn, protože tedy tyto analýzy nejsou ovlivněny těmi bočními fasádami budov. Dalším produktem, který můžeme pomocí Reality Mapping generovat, je bodové mračno. To můžeme symbolizovat buď výškou, to znamená, že u těch bodů zobrazíme nadmořské výšky, a nebo můžeme ho symbolizovat pomocí RGB, to znamená barvy z těch vstupních snímků. Tím posledním produktem, který můžeme generovat pomocí Reality Mapping, je 3D mesh,
což je trojrozměrný texturovaný model území. Tento model se velice často využívá právě pro tvorbu nějakých těch digitálních dvojčat. A já moc děkuju městu Český Krumlov, který nám snímky zapůjčil. Jednalo se o snímky letecké, které byly pořízeny z Nadiru, což není úplně pro potřeby toho 3D meše nejlepší, protože samozřejmě nejsou tam tak dobře vidět boční fasády. Ale i tak vidíte, že i z leteckých snímků, které byly tedy pořízeny z Nadiru, jsou pomocí reality mapping velice dobře zpracovány i ty fasády v rámci 3D meše. ArcGIS Reality Mapping for ArcGIS Pro je tedy nadstavbou pro zpracování leteckých snímků a snímků z dronů a generování nejrůznějších produktů od digitálních modelů ortofota až po 3D meše. Později vám potom kolegyně Inka Tesařová ve své prezentaci ukáže, jak tyto snímky nebo tyto produkty zpracovat a analyzovat. A já už teď pozvu kolegu s ArcGIS Lokátorem. Děkuji. Dobrý den. Já tady mám několik škol, respektive všechny školy, asi 80 000 záznamů, a jsou to data z Open Data portálu Ministerstva školství a tělovýchovy a já bych si tyto data chtěl zobrazit v mapě. Já proto použiju nástroj Geocode Addresses, protože ta excelovská tabulka neměla žádné souřadnice, měla právě jenom ty adresy, takže já si je budu chtít geocodovat. Tady vidíte, jak ten nástroj rychle ta data geokoduje a zároveň vidíte, jak dlouho to bude trvat s geokodováním těch našich škol, to znamená 1,5 až 2 minuty. Pro to geokodování já nevyužívám takovou tu známou S3World Geocoding Service, ale používám lokální lokátor. Lokální lokátory jsou tady s náma poměrně už dlouho, ale není to tak dávno, co do těch lokátorů přibyla podpora českých adres. Lokátor jako takový asi evokuje něco, co byste přirovnali spíš k hledání adres. Ale ono to není jenom o adresách jako takových, i když samozřejmě o nich to je, ale je to třeba, můžete geokodovat i parcely, ulice nebo místa zájmu. Když se podíváme na takový příklad kombinovaného lokátoru, tak ten jsem si tady pro vás připravil. Já tady geokoduji ulice z Rujanu a body z Rujanu. Je to přibližně 5,5 milionu záznamů a když jsme to porovnávali, tak ta velikost byla poměrně na výstupu docela přijatelných 62 MB. Nicméně, jak jsem to provedl? Tyto dvě vrstvy na vstupu si napáruji do šablony, kterou mi ten nástroj nabízí a protože Česká republika má tři číselné řady, tak jsem si ještě tady pomohl tabulkou alternativních čísel domovních. Ten lokátor, pokud ho takhle vytvořím, mohu použít v různých nástrojích, jak ať už online, tak offline. Když se podíváme na offline ukázku, tak můžu si v ArcGIS Pro pomocí nástroje Locate vyhledávat adresy, neúplné adresy, například Hybernská 24, kde sídlíme. A nebo se můžu dokonce zadávat adresy vyloženě chybné, například Jeliv 1 na Želivy. I tak to najde. Pokud a vzhledem k tomu, že ty adresy mám kombinované, tak můžu vyhledávat i ulice, respektive můžu vyhledávat křížení těch ulic. Takže například křížení ulic Hybernská a Havlíčkova. Opět jsme se dostali k tam, kam potřebujeme. To, co ale vy budete, předpokládám, nejvíc používat u lokálních lokátorů, je právě ten hromadný geocoding. Pojďme se podívat na tu vrstvu, kterou jsme tu měli, na ten výsledek. V té výsledné tabulce vidíte, že mám adresu, která byla na vstupu, adresu, kterou mi to našlo, a pak tady máte ještě informaci takzvané score, s jakou pravděpodobností se ta vstupní adresa podobá té nalezené. Díky tomu score pak můžete identifikovat ty adresy, které by třeba stály ještě za prozkoumání, protože mohou mít naprosto třeba špatný tvar. Kromě
Pročka? Vy můžete lokátory využít například v MMPK balících, které využíváte ve Field Maps, nebo v aplikaci ArcGIS Navigator, která už do Field Maps pomalu míří. Ale kromě toho vy je můžete sdílet i na web pomocí geokodovacích služeb a využít je tak napříč celou vaší organizací. Já tady mám ArcGIS Enterprise a začnu se tady vyhledávat adresu, respektive použiju to křížení ulic Hybernská a Havlíčkova a opět vidíte, že mi to tu adresu, respektive tu místo najde. Tak, to by byl lokátor a nyní z Prahy do Českého Krumlova na Imagery s Inkou. Děkuji. Dobrý den. Já bych vás ráda seznámila s tím, jak můžete v ArcGIS Pro pracovat snadno s rastrovými i lidarovými daty. A jak k tomu můžete využít nadstavby 3D analyst a image analyst. Vidíte tedy nad ortofotem zobrazené mračno bodů z laser scanningu, které mám teda zobrazené podle výšek, ale můžu s těmi daty dále pracovat. Takže pokud mám takovéto mračno bodů, které by třeba neobsahovalo informace o barvách, mohu si toto mračno bodů obarvit barvami z toho ortofota. Takže můžu mít ortofoto zobrazené takto i v tom mračno bodů. S těmi daty můžu dále pracovat, je možné data klasifikovat, takže můžete využít automatické klasifikace, klasifikovat terén tím, že si můžete vlastně interpolovat ty hodnoty z toho mračna bodů, můžete klasifikovat budovy zase pomocí nastavení dalších parametrů. Tak když takhle si vlastně klasifikujete to mračno bodů, můžete si zobrazit ty body v symbologii pomocí té klasifikace, znázornit. Vidíte, zde mám i stromy vlastně, které jsem klasifikovala opět pomocí nějakých nástrojů, které mám k dispozici. Tentokrát jsem využila klasifikační možnosti deep learning, takže jsem klasifikovala to mračno bodů pomocí už natrénované sítě deep learning, kterou jsem nalezla na Living Atlas. Takže si ji takto vyhledáme. Zde je tedy dostupná již natrénovaná síť 3-point classification. Mohli byste říct, tak jak bychom na to přišli, tak je možné prohlížet katalog knihoven dostupných na Living Atlas. Vidíte, že těch již natrénovaných modelů je velmi mnoho a tyto modely vy si potom můžete i dotrénovat nebo vytvářet vlastní. Takže takto jsem klasifikovala ty stromy, které si potom mohu dále třeba odfiltrovat, když mám klasifikované mračno bodů. Mohu si filtrovat body, které si znázorním ve scéně, takže si vyberu vysokou vegetaci, která mi právě reprezentuje právě ty stromy. A kdybych to chtěla vizuálně doplnit, mohu použít texturovaný model, jako jste viděli u kolegyně, jak je možné ho vytvořit. Tentokrát mám teda data z dronů, které jsou z letošního roku zobrazené vedle dat tedy o rok dříve. Můžu třeba z toho texturovaného modelu vyříznout budovy, použiji parcely stavebních objektů, řeknu, že pomocí nástroje vyříznutí multipeče z toho meše já použiji právě tyto budovy a zobrazím si je do té druhé scény. Takže takto vidíte, zde mám objekty pouze těch texturovaných budov a protože jsem je vyřezávala podle nějakých polygonů, které měly atributy, tak i ty atributy mám vlastně převedené do toho 3D objektu. A teď už mě jenom napadá, že když mám takto dvě scény každou z jiného roku, mohu si i v té vedlejší scéně opět zobrazit ty body těch stromů z mračna bodů, kde vlastně vidím, že po těch stavebních úpravách tady té vegetace je méně. Mohla bych přistoupit k dalším analýzám, například v rastrové podobě, kdy si to mračno bodů mohu převést
do rastru, mohu si mračno bodů exportovat na rastr. Opět využiji různé interpolační nástroje, že řeknu, že chci maximální hodnotu z toho mračna bodů, tam, kde to mračna bodů vlastně nemá žádné informace, nebudou se mi hodnoty interpolovat. A zobrazím si ve 2D mapě takto rastr, který mi zobrazuje vlastně výšky, skutečné vlastně nadmořské výšky těch stromů, jakoby digitální model povrchu. Digitální model terénu já si mohu taky vlastně odfiltrovat i z toho mračna bodů vytvořit a ten můžu třeba použít, že si vezmu ten rastr s těmi stromy a ten digitální model terénu, tak to si označím vlastně obě ty vrstvy, jenom tedy ty dvě, a použiji nástroje zase v obrazových analýzách, možnosti spočítání například rozdílu mezi dvěmi rastry, a takto vidím skutečnou výšku těch stromů. Takže vidím, že tady ten strom má třeba 21 metrů. Tuto vrstvu můžu potom dále použít, můžu si ji třeba obarvit a porovnat třeba s tím stavem o rok později, takže vidíte ten rozdíl v těch stromech. A tady bych použila další analýzy, kde můžu třeba pro jednotlivé plochy zjišťovat jejich objem. Ale pokud se chcete dozvědět více, můžete přijít od 5 hodin na workshop do sálu Terasa. A já děkuji za pozornost.